Více než 21 tisíc mladých fotbalových nadějí našlo v předešlých letech pod stromečkem balíček od fotbalové asociace. Nejinak je tomu i letos. Opět čekají na děti tisíce fotbalových balíčků. Pojďme připravit fotbalové Vánoce i zde na Strahově v Síni slávy. No, já se tady teď takhle pokouším zabalit nelehkou věc, protože jsem to dostal jako úkol nebo spíš příkazem od trenéra Jarolíma, který potom slízne tu smetanu tím, že ty dárky jenom předá. No. Takže já si tady odběru tu černou práci a trenér to potom předá jako za sebe. Já mám pocit, že jsem jednou dostal dres takhle k Vánocům. A to v tu dobu ještě nebylo tak jednoduchý úplně jako sehnat, jak dneska, že se zajde do krámu a jsou tam všichni hráči ze všech klubů. Já mám pocit, že to jako ani nebyl dres žádného slavného klubu, ale bylo to prostě někde z nějaký okolní vesnice, který mi táta sehnal. A já jsem byl jako nadšený, že mám fotbalový dres a potom jsem s ním vymetal všechny takový ty jako ve školce besídky a potom první, druhá třída besídky a šel jsem vždycky převlečený za fotbalistu a měl jsem tenhle ten vesnický dres, tak to bylo takové, jako to byla první fotbalová vzpomínka vánoční. Tak za mě takhle hotovo. Já doufám, že za to trenér nebude muset stydět, až to bude předávat, ale já už to prostě líp nesvedu, takže bude si to muset nějak obhájit, když tak sám. Jsou tady děvčata, no podívej se na to. Kořek vám to teda zabalil takhle krásně, já doufám, že i uvnitř budete mít z toho takovou radost. Můžete pořádně potrénovat. Matěj, no, jste tady srovnaný, no, unesete to vy. Adéla, no, vládneš to vy.